Míša Hruba, za chvíli nás se dá do letadla směr Itálie, juniorský evropský šampionát, jak se těšíte? Tak těším se moc, protože vlastně odlítáme jako junioři a je to pro nás vrchol sezony, takže myslím si, že celý tým se těší. Jaké máte ambice v Itálii? Vlastně přijíždím tam s nejlepším výkonem jako favorit, takže doufám, že ambice by měly být nejvyšší, ale nechtěla bych to zakřiknout, takže medaile by to být mohla a uvidíme, jak to dopadne tam. Jak hodně vám sedí tato role favoritky? Já už jsem odjížděla několikrát vlastně na akce s rolí favoritky, ale nějak si to snažím nepřipouštět. S čím jste byla spokojená? S jakým skokem? Nevím, jak bude zvyšování přesně, ale určitě přes 190, aby to bylo v tom finále. Kvalifikace, to si myslím, že bude kvalifikační limit, tak 179 a pak uvidíme, jak to dopadne. Jak si užíváte akce s českým týmem? Je tady výborná nálada? Jo, nálada je super, všichni jsou pozitivní, zatím doufám, že nebude žádný problém a v pořádku dorazíme. Kdo je váš největší takový souputník tady v týmu? Souputník asi vlastně výškařka Lada Pechalová, protože děláme stejnou disciplínu, ale jinak si myslím, že souputník zdaj nejsou. Můžete být klidná, už máte skočený limit na světový šampionát dospělých, jak hodně vás to uklidnilo? Tak my jsme trošku počítali s tím, že tam pojedu, protože vlastně v hale jsem skočila 192, takže ty vyhlídky na těch 194 vlastně na ten limit byly a taky to tak dopadlo, takže uklidnilo mě to dost, můžu se v klidu připravovat potom a nemusíme vlastně teďka nahánět ještě limit. Díky, ať se daří. Děkuju moc.